Dutch. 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 Nic. Dutch. Ještě no. Tak nic. Tak seš tak pojď. Tak zkusíme ještě ten slalom. Zkusíme. To je takový automatický. Knoze, kuličku. Knoze. A slalom, ano. Jeden. Slalom. Kouká, kouká. Slalom. Neví, co si o vás má myslet. Kolo. Knoze. Sedni. No, šiku, tak už jsi unavená. Už tak je unavená, to není. Ještě něco. Osma. Tak ještě osmu udělej. Osma, jeden. Osma. Osma. No, vidíš to. Tak, ve mně sedni. Výborně. Vidíš to. A pacičky, dvej. Pacičky, dvej. Tak, pacičky. Vidíš mi tě. Vidíš si, vůlka. Tak jsou to takový.